Hele, neodolal jsem, koupil jsem si Dragon's Dogma 2 a jedu to na, v prvé řadě, jedu to na Macu, takže na GeForce Now, mám Ultimate edici, a v druhé řadě jsem na to hrozně zvědavej. Jsem na to neskutečně zvědavej. Prvně si musím nastavit 4K a tak dále, protože jinak to vypadá až takhle zblbě, OK. Tady to jako trošilinku to hraní na tom GeForce Now nepodchytili, ale já předpokládám, že to půjde podchytit v nastavení. Chci s váma našerovat mý první dojmy z této hry. Dlouho jsem nehrál nic na svém streamu. Subtitles on, language. To je tam ruština, jo, to se docela divím. A není tam čeština. English confirm. Myška v tom krapítek mám pocit, jako že nestíhá, tyjo, že to asi budu muset hodit na kompa. Přijde mě taková gumovější. Barely visible. OK. OK. Nechme to tak. Enter your age. Dobře, no, to budeme chvilku klikat. Confirm, pojď sem. Budeme dělat, že jsem to četl, nebudu čítovat, jdu si to užít. Ta myška je v tom taková gumová, tyjo. Enable Network Futures. Jo, jasně. Chci Network Futures. OK. Options. Graphics. Aha. Já se obávám, že to bude hrozně divoký, ale nice. Yes, docela bych se obešel bez té horní bílé lišty. Myška je krapet přirozenější. Takže cajk. Yes. No, tak jsem si to možná rozhodil, tyjo. Trošičku, to není vychytaný. Start game. Já jsem hrozně zvědavej. Hrozně zvědavej. Koupil jsem si tu Ultimate edici. Honoré de Balzac. Já, graficky je to nádherný. Já se obávám, že moje 370 Ti na PCčku na to bude moc slabý ořezávátko. Ještě se pak vrátíme do občas a podíváme se, jestli se nezbavíme té horní lišty. Vzácní hosté, věnujte mi svůj sluch. Long has our fair Vermont suffered without a true monarch to guide her and her people. Jo, je to pěkný. A i ta práce ze světlí je nádherná. His Majesty Erland sat atop the dragon throne. Hold, tap to skip. Excavation site goal. Já se potřebuji dostat zase někam k options. OK, vyberu si hrdinu, jasně. Now, which one of you was it? No need to be shy. I've just got to take down a record of your name and face. Come on, step forward. Aha, I thought I recognized you. Not you, then. Is it you? No? Ohoho. It's hard to say. Are you the one, then? If the pawn I'm looking for doesn't come forward soon, there'll be trouble for the lot of you.
Číha. There's no mistaking it. You're the one. Ne. Not this one then. Speak up, you good for nothing pawns. Which of you are you? You've got an arrogant look about you. Is it you? No. To je docela dobrý, tyjo. It's hard to say. Já budu. Are you the one then? Mně se prostě zamlouvá tenhle. Nevím proč. Vidíš jenom záda a co? Stejně si ho teďka uděláš. Budu holka? Budu kluk? Budu holka. Jo. Budu taková medium holka. Cajk. Můžu tam mít plešku? Můžu mít plešatou holku, prosím? Nemůžu mít plešatou holku. Dobře. To je docela zajímavý způsob vytváření. Tyjo. Wow. Výška. 160. OK. Tě to si můžeš vytvořit kompletně dopodrobna. Wow. Tyjo, tam je možnosti. Tady, hle, dáme ji úplně tak. Váha 66. Bro. Ty brďo, absolutně všechno. Wow. To tady se vyblbneš do posledního detailu, takže si můžeš vytvořit sám sebe. Eyes, eyelashes. OK. Tak se by bylo dobrý je mít stejný, že jo? Tatu, jasně, pojď. Pojď, kerky chci. Moc tomu nedali, jako... dobrý, tohle vypadá cajk, ty tribe. Toto je dobrý. Beru. Body tattoo, tyjo. Hej, úplně komplet celý, prostě. Všechno. Jizvy. Right arm scars. Ty vado. OK. Race, jasně, body, blablabla, finalize. Hlas. Archer, mage, thief. Ty jo, docela mě buď zajímá. Archer. Voice. Já bych chtěl slyšet vzorek. Hej. Tady, v... OK. Beru. Detailní kustomizace. Jo, jasně. Jsem hrozně zvědavý na... Name? Ty jo, co to je jasný, ne?
přece jasný, tyjo. Může být. Jop. Já jsem na to strašně zvědavý, hrozně zvědavý. Mě to tak namlsalo, když jsem viděl. Když jsem viděl všechny ty teasery a všecko a všechny ukázky, já jsem si říkal, tyjo, hej, wow, to prostě musím zkusit. Most of your kind have a... There's aught different. Worry not, vessel. Come along, you feckless dullards. Okay. More add-ons. That's not my duty. Aha. Learn your place, Paul. Tak dík, no. Jasně. Pohyb kamerou chápu. Z MMORPGček jsem zvyklý, že musím je třeba nakliknout pravý myšitko, abych se rozhlížel. Kam se kouknu, tam jdu. Mapa? Já jsem si otevřel mapu. Tabulátorem. Tabulátorem mapu. OK. Jak můžu běžet? Já bych chtěl zrychlit. What do you think you're up to, layabout? Get a move on. Ček, už jdu. Řekni po mně, já se snažím. No to by možná bylo super na gamepadu. Absolutně super na gamepadu. Vyzkoušíme. Wow. Ale jako celkově je to graficky neskutečný. Ten oheň. Ten oheň je fantastický. Do your injuries pain you? Pray, do not overexert yourself. Dík. This is no place for one of your ilk. You ought not anger the overseer. Let us... Fakt díky. A, už můžu běhat. Neprůjď, nech mě. Ty asi někam jdeš, co? I do not understand how it is they compel us. There is no risk. Time for you to get to work. Já nechci pracovat. Proč si myslíš, že se ze mě stal streamer? Ty. You are prepared to work. Then you all begin by carrying. Mhm. Super. Aha. Tady ty šutry mám jako někam nosit, jo? Dobře. Kam? Control R, Lantern, Cyk, ty brjo, ne, ne. E, grab. Bro, na tom si zlomím kotník. Na tom normálně si na tom zlomím kotník. Já jsem holka. Hej, toto. To je normálně nefér, tyjo. Šup, jump. Ještě se šutrem v náručí. Super. Dost dobrý. A. Chceš to dát někam jinam, nebo co?
Kam ti to mám dát? Je to hodit na palici? A job well done. Now the next step is to... Tak asi bude next step úplně jinak, míněnej a výživnej. Perhaps we ought to investigate. Ty, vypadá to fakt dobře. Budeme se podívat, co se stalo. Shift dash. No OK, no. Vypadá to, že to bude hodně komplikovaný na ovládání, což... Aha. Medúza. Medúza přišla na návštěvu. Už tam máme vybavičku. Máme tam vybavičku, chat. Je to dobrý, jdeme si zastřílet. Naval. Dobře, tady byl trošičku kolaps v grafice. If your foes should draw too near, counter them with a well-aimed kick. Boulders, barrels, and the like can make effective weapons whenever combated. Oh! Holka! Delivering targeted strikes, I would recommend pinning to the head. Tyjo. To je strašný nářez. Jak je v ní zapichlej, proč? Hodně zajímavý battle systém. Každopádně je fakt, že to GeForce Now je takový... v tomhle případě strašně rozvláčný. Asi by to chtělo zhodit na detailech trošičku. Ale jenom trošičku. Tak, ztratili jsme paměť, nemůžeme tady být na furt. Půjdeme dál do světa za dobrodružstvím, za penězma a za slávou. Super. Na to se vyloženě těším. Ne, tyjo, je to fenomenální, ale chci to fakt nastavit i na grafiku. Skipnem to. Dostanu se, jo, dostanu se, dobře. Items a potřebuju systém. Options. Graphics. Ne window, ale je to tam. Full screenek, borderless window a dal bych tady, tak OK, pojď mi, tak full screen a vertical sync off, dynamic resolution, může být progressive. Dáme to slabší, anti-aliza. Dáme slabší, screen space reflections. No, tyjo, dobře, tady to zhodíme. Medium. Texture quality. High. Trošku to pozhazujeme, aby to začalo být, ukáž, kde se očesávám na grafice. To chci zrovna jako. Shadow quality.
To mě asi úplně trápit nebude. Takže musím zhazovat nastavení v GeForce Now, v té Ultimate edici, to je docela jako úlet. Motion Blur mě zrovna jako úplně nemastí, ten tam nepotřebuju. Bloom. To mě taky netrápí. Depth of Field. Nemusí být. Lens Flare. Taky nemusí být. Chromatic Aberration. Nemusí být. Scuffering. To zkusme nechat. Motion quality, buď to high nebo low. Aha. Dobře, high. Back, yes, save changes. OK, jsme ve full screenu, což mi těší mnohem víc. Let us flee. Může, jo, je to příjemnější, je takový plynulejší. Sice je to trošičku trhaný, malinko. Tak jsem to málem dal na Agra. Tyjo. Hobbit, nahaj se ta, soraž, nahaj se ta. A je to. Utekli jsme. Já a můj parťák. Tak to bude rychlý. To bude rychlý a bolestivý. Ne, nebude. Aha. A, my se vezem. My máme taxíka. To je absolutně parádní. My máme taxislužbu zadarmo. Vidíš to? A takhle? Kdyby to, tohleto takhle bylo v pánovi prstenu, kdyby se tohleto stálo v pánu prstenu, tak si celou cestu mohli ušetřit a doletět až do Mordoru na těch sokolích, holubech, jestřábích. OK, a to by nebyl příběh, já chápu. Vypadá to fakt pěkně. Já jsem na to strašně zvědavej. Zatím se mi to, ze startu se mi to úplně obrovsky líbí a přitom je to pár minut gameplaye, ale u mě vždycky hrozně moc na u hry záleží, co ten gameplay mi řekne v pár minutách. Pak jsem ochotný tu hru hrát do aleluja, zkoušet jí, valit, jo. Já vím, že v knížkách je vysvětlený, proč to nejde, já jsem četl knížky, ale prostě je to taková hypotéza v rámci filmu, víš jak. To byl jenom takový jako nemístný joke, omlouvám se. Omlouvám se, moc se omlouvám všem milovníkům Pána prstenů. Já mám taky rád Pána prstenů, ale prostě jsem to nemohl odpustit. Jo. Ne, Ježíšek přišel, brácho. OK. Jo, takhle, Lance! Aha! Já jsem proto dělal ty double shoty. Co ještě trefím do prdele, bro? Nic, to projde durch, dobře, uznávám. Není dobrý střel do svého parťáka, ale musel jsem to zkusit. Těším se, až to vyzkouším na PCčku, jaký to bude. Ale v tom 4Kčku je to fakt šílený randál. Wow. Hej. Kontrol. Nice. Pojď. Dobrý, že přes... Ne, ty padej do pr... Sber se a zmizni. Jsme dobří, akorát jsem si vypráskala celou staminu. Tak pojď sem, zkoumat. Goblin Horn, to jsem moc... Hej, chci si ho... jako... chci ho skemnout o to, co má u sebe, ne? Mám ten šíp nebo něco. Mám nekonečno šípů? Nebo mám větev? Nemusím řešit počet šípů?
One need only look to the miserable state of the village of Mel to see that. We can but hope the Sovereign will rid us of it ere long. Where do you think you're going? You can't just run off now. To byl headshot jak urvanej. Dobrý. Ha! Bro! Já jsem Lukáš. A zase stamina, tyjo. A je to. Počkej, já si ho můžu piknout? Jo, jasně, pojď, brácho. Voske mi tě. Vybrá ho 100 goldů. Pojď sem, počkej, to se bude hodit. Ta zdechlina se bude k něčemu hodit. Zapálíme ho. View tutorial. Jo, jasně. Aha, tutorial. Tab, view tutorial. Takže klikneš na tab, máš mapu. Podržíš tab, máš tutoriál. Dobrý. OK. Kompletní tutoriály. Všechno se sbírat. Tutoriál. Nezájem zatím. Chci si to vyzkoušet na vlastní pěst. Líbí se mi to. Vypadá to fenomenálně. Akorát teda to chce získat možná větší senzitivitu na myšku. Větší DPIčko nastavit. Welcome, Arisen. We pawns have long awaited your arrival. What is this? The pawns. They bend the knee to you so readily, but then... No. Surely you cannot be the Arisen. You seek the Hoofstone, do you not? We can take you to it. Pray. Come this way. Pray? Oh, no. Jo, dobře, okay. Before you stands a Riftstone. Něčím podobným mám celý pokreslený tělo. Tis a gate by which we of the Pawn Legion may cross o'er into this world. Pray. Summon your pawn. Simply paint with your mind's eye the loyal attendant whom you would have serve you. Nice. Choose preset. Choose preset. Nebudeme se s tím... Oh. Dáme tam vobra. OK. Vocation. Ty budeš fighter. Bez diskuze. Calm. Kind-hearted. Ne. Inclination. Straightforward. A voice. The people here are evacuated and safe. The people here are evacuated. The people here are evacuated. The people here are evacuated and to by safe. Se dělo. For the moment. Name. Já nevím. Já musím. OK. Je dobrý, že si i tyhle ty charaktery můžeš vytvořit. Někdo ti je může vytvořit. Nice. To je Azlan. Seznamte se. Jo, kdyby něco. This world is connected to innumerable other realms beyond the rift, which pawns such as myself are able to traverse. A noble accent. That sounds nice. My kind is duty bound to serve you, Arisen, and to use the knowledge we glean in the. I myself boží, look forward. Boží, dobrý přízvuk, jak hrom to sedlo. I'll be a pawn summoning before my very eyes. You truly are the Arisen, then. Surely there's only many. Hej, mě se to hrozně líbí. I suppose we'll save any further questions till the. Jsem teda zvědavý, co to bude dělat na mým vlastním písíčku, protože já mám.
Já mám Ryzen 9500 X, k tomu 3070 Ti a 64 GB RAM, takže si myslím, že tam budu muset hodně zhodit detaily, ale takhle to vypadá pěkně. A i právě to GeForce Now v Ultimate edici dostává strašně na zadek. Jako... Že kdykoliv, jasně. Tell me of pawns, another time. Super dobrý systém pokeců, to se mi taky líbí. Ok, toto je fakt pěkný, tyjo. Aha. Tyjo. Wow. Tak tohle je mazec. OK, OK. Já mezi nima můžu... Oh. Jasně, dojdu na kraj, opouštím rift. To je dobrý, tyjo. To je... Hej... víc a víc se mě to líbí. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Jdem, parto? Look, master, a treasure chest. We shall have to find a way to reach it. Look, master, a treasure chest. Going out, are you? Jo, jdeme ven, no jasně. Rest for the evening. There should be... Nechci, dobře, půjdeme si odpočinout. No mě nepustí ven, dokud si nepůjdu schrupnout. Nice, dobrý, jdeme si schrupnout. Autosave data cannot be relied upon to save your progress in this world. Okay, okay, I got it. I understand. A tady jako hits. Cože, pojď sem. Hoj there. Hoj. You seem well tired. Tell you what, you can stay here tonight free of charge. Dneska můžeme přespat zadarmo, což jsem mega rád. Spíš teda mega ráda. My pa always used to say. Aye. Being armed is... You should stop by the inn in Melv if you get the chance. To je fenomenální. Tyjo, je to nádherný. No hard feelings. Rest. I have no issue falling asleep, even at this time of day. Jo, má dobrý hlas. Vybrali jsme dobře. Datan. A co je, že část? Super. Datan dostal level navíc. OK. A teď už můžu ven? Tak už mě pustíš? Hey, oh. You a soldier? To be a surprise to see you arrive in one piece if not. We've had to start sending out. Pojďme to zkusit prostě. Lachlan. Aye, I expect you will. Ricardo. To be honest. What? Weren't Harpies reported in a that? A grafika je na tom fakt pěkná. It's the first I'm hearing of it. Say, you seem stout of heart. Would you be willing to go in our stead? Jo, jasně. My thanks. And Ricardo. We must make haste if we are to arrive in time to assist. Jo, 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 quests. Jdeme na to. Dobře. Tak, pomůžeme. Kde je ten? Nice. Tam je někde treasure chest, nahoře. Nahoře je treasure chestka. Jdem se podívat. Jasně, já mám tam jít helfnout borcovi, ale víš co? Enjoy tackling fierce foes and prefer combat thrills to gathering items. I am confident. Zatím ne, nepruť. Se potřebuji nějak dostat semka. Oak? Kde je teda ta treasure chestka? Aha, tady! Hehe! A jdem ven. Jdem něco někam rozmasak... Tyjo. Wow! Hej, toto je úplně neskutečný nářez.
Kde za mnou ten Azlan? Hej, Azlane. Jo, dobrý, je tam. Je, mám jít první jako Lukáš? Co to tam je? Pojď sem. No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. A je po něm. A je po něm. Godwina. Hej, prostě placáka, jasně, placák je nutný. Kámo, placáka musíš dát, co to je? To nerozbiju. Zkoumat, vydrž, já se tady chci podívat. Bro. Takže v pohodě třeba můžeš chytit šutra někomu uhodit na kedlu. Počkej, tam někdo je, tam je, tam je, jasně, já mu uhodím na palici, dívej. Nehodím mu ho na palici, to je docela škoda. To je debílek. Tak pojď zpátky. Pojď, pojď, poles. Ukaž ten kedlu. On dostal headshotek. Super. Heďánek, bráško, heďánek. Tyjo. Nought compares to the thrill of victory. One cannot help but feel indomitable. Hej, prostě pojď. Hej, ty mám pod sem. Throw. Šup! Ha! Svědectví není. Nejsou důkazy. Jak se... Hej, brz, hilni se. Methinks we've earned a brief repose. What say you, Arisen? Where to next, Arisen? I'm not sure I... Tak se nehiluj, no. Tak tam třeba umří, tyjo. Mně je to jedno. Hej. To je neskutečný. To je fakt neuvěřitelná paráda, tyjo. Akorát teda nevím, jestli zrovna ten Lukáš je pro mě, jakože... Wow. Plave to? Tenhle ten komentář si ale mohl nechat, tyjo. Turma to asi neprojde, takže jdeme zpátky. Pojď. Hej, ty něco hodíš do vody a on ti řekne skvěle, přesně v to jsem doufal. To je absolutně báječný, tyjo. Že se jdeme podívat, neskutečně se mě to líbí, tyjo. Já jsem z toho úplně vycintanej. Já vůbec nekoukám chat a to je právě můj problém, já nemůžu úplně hrát. Servus, čau lidi. Zdarec, zdarec, já nemůžu hrát s lidma na streamu, protože já se zažeru do hry. A totálně jako neřeším co, kde, kdo, jak, víš co. Vůbec. Je to fantastický. Hej, skočíme si do vody. Dobře, ne, asi blbost, jako. Uznávám. Dobře se to ovládá. Je to takový, ze začátku to působí tak zvláštně, to ovládání, ale jinak je to celkem příjemný. Tady jsem čekal, že třeba mi aspoň křupne kotník. Tady Azlan by nějak, počkej. Grab, steady shot, front kick, hej. Bracho! Tak to byl Chuck Norris hadra. Z otočky tu máš do palice. Pojďme. Shift dash. Toto asi nebudou kamoidy úplně. To nebude úplně OK, tyjo. Počkej, já bych se možná neměl otáčet od parťáku, já bych...
Hej, kopačku, kopačku, dělej, zadrap to tam, dokud leží. Škoda, že nespí. Dobrý, jeden pták je vyřízený. Další pták je vyřízený. A ještě tam lítá někde jeden. Uf, nice. To je mega hustý. To je strašně dobrý. Hej. Pecka, to je neskutečnýho něco. Akorát, že já nevidím chat, vůbec neřeším lidi. Wow. But I won't always be so fortunate. Well, I'd best be heading back. But I'll be sure. Jasně. Jasně, brácho, pomohli jsme ti. Není záč, vůbec dluží mi 100 zlatých. I'll carefully conserve my strength and endeavor to survive every battle by way of sound strategy. Já můžu takhle z každýho najmout pomalu. Ty bláho. Wow, okay. Okay. Tak to je úplný randál. Jacked bone. Sbírej prostě všecko, ze začátku sbírej všecko, víš co, sbírej všecko, to se hodí, bufet se neptá, bufet bere. To je absolutně bez diskuze. Nesbírej ale celýho ptáka, dobře, OK, OK. Na, tady máš. Padej. Já si to někdy musím zkusit, tak jak to valil Patrick Tury, prostě chytit někoho a omlátit ho o strom nebo o něco. Prostě ho tam rozbít, tyjo. Hej, já jsem z toho úplně hotovej, tyjo. Co to byl luční koník? To si děláš srandu, ne? OK, brácho, OK. Já jsem zvědavý teda, co z toho videa bude, protože já nahrávám na 25 fpsek. Jsem fakt zvědavej. To je neskutečný. To je hrozná paráda. A ty prostě můžeš, počkej, jak vylezu na skálu? Ne, ne. Well, I got some news for you, Charlie. Díky za toho sabíčka, spíš resabíčka, děkuju obrovský moc. Já bych se nějak chtěl... Tak to asi nepomůže to nakouřit do zdi. Chytit nemám, co? Kontrol? Ne! Zrušit. Dobře, a to asi mě chybí skill, nebo co? Uhni! A zlané. Hej, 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 tam to bude... Tam to bude výživný. Jak mám inventory? Mapa, jasně, mapa mě nezajímá. Podržím tabulátor. Hej, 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 tady, počkej. Huhu! Okay. No, ty půjdeš pěkně přede mnou, já to tam budu kosit lukem a čípem. A tak jako... Jak gladly take lead? Říkal si, že... No, aspoň něco. Já se tam na to vykašle, ty voda, asi tam párek v rohlíku a bude stále čumět, ne? A já půjdu někam umřít. Prase! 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 Děláš si srandu! Patrick Tury style! Prase! Vem ho! Vem ho! Vem to prase! To si děláš srandu! To si prostě musí... Prostě prase, tyjo! Dobře, ne. Já jsem musel prostě. Tady se to někde zelená. Pojď sem. To je boží. To je wow. OK. Prostě, jestli takhle bude chytit třeba ten skřet a zahodit někam, to bude neskutečná sranda s těma fajtama. Mně ze startu mrzelo, že to nemá multiplayer.
Jako... Wow. Halušky, pojď, bráško. Dáme si nějaký halušky. Nedáme si halušky, dobře. Brz, co máš? Ukaž. I've a selection of wares that's sure to please. Nakoupit. Mám omezený počet šípů. Takže základní šípy mám neomezený a pak si musím dokupovat, jo? Tyjo. Mám 1116 goldů. Drenching arrow, tarring arrow, explosive arrow, blinding arrow, tyjo, to je pecka. 8000 goldů, tak to jsem ještě velká socka. Co ti můžu prodat? Dívej, koupíš kosky za litra? Ne, nekoupíš kosky za litra, to nevadí, tyjo. To je hrozně hustý, tyjo. Máš nějaký equipment, něco? Arrows, jasně. Shield já nevyužiju s lukem, že jo, brácho? Ten ring by se mě hodil. A tak ty šípy třeba, no. 3000, já nemám tolik peněz. Zkusíme, hele. Drenching arrow, tarring arrow, explosive arrow, blinding. Aha, ok, chápu. Držme se při zemi. Go to checkout. Purchase. Pleasure doing business. Jo, jo, jo. A zdar. Dudley. A teď. View, tutorial, tab. Jasně. NPC logbook, tutorial, adventure logbook. Tyjo. Dobře, jak se dostanu do inventáře? Items. Chápu. To jsem koupil jeden šíp. Já si myslím, že jich tam 20 třeba. No tak dobře, to jsem koupil jeden šíp, skvělý. Tak to jsem neudělal úplně nejlepší trade svého života. Nevadí. To je peckový, tyjo. Mapa města, tady jsem byl, jsem sem přišel. Wow. To bude hrozně prozkoumávací. To je neskutečný. To je totální pecka, tyjo. Já jsem z toho úplně mind blown. Líbí se mě to jako hrom. Ta hra je pěkná. Bude hodně průzkumná, bude hodně divoká. V tomhle tom se bude dát zabít hodně hodin. OK. Díky za koukání, doufám, že jsem vás úplně neznudil. Pokud ne, tak za náma přijďte live na stream na Twitch. Čekněte mi kofi, na YouTube budete odběr, like, sdílejte tohleto video. Budu fakt moc rád. Mějte se. Čau. Aha! Mě to baví, tyjo.